Dámy a pánové, dobrý večer, další pondělí, 7 hodin, takže jako, nechci říct každé pondělí, ale jako téměř každé pondělí, opět následuje další YouTube vysílání, stream s firmou OM System, historicky Olympusem, a budeme si povídat o 10 fotografiích, čili pokračujeme v dalších 10 příbězích fotografií, a samozřejmě dnes to bude, jak již vidíte, Radim Hlaváč. Radime, vítej ve studiu. Ahoj Tome, zdravím a vítám všechny diváky, kteří se nás budou dneska dívat. Jak vidíte, Radim je obklopen fotografiemi a malířskými stojany. Já to mám teda taky za sebou, ale já je používám teda už nějakou dobu, takže tam vždycky jenom vyměňuji fotky. Ale já teda používám fotky ne vlastní, předpokládám, Radime, že tvoje fotky za tebou, které vidíme, jsou tvoje fotografie. No, to jsou moje fotky. Jsou to tvoje fotky, krása. Radime, já ještě než se dostaneme k tvým 10 příběhům nebo k 10 fotografiím, tak já bych chtěl samozřejmě trošičku upoutat pozornost našich diváků. Za prvé na tvoje webové stránky, já je tady hodím dolů do lišty, což je radimhlaváčfotografii.cz. A tam, když se podíváte, já vlastně takhle můžu rychle, velice krátce, bleskově najet, tam, když se podíváte, tak uvidíte prostě spoustu úžasných, nádherných fotografií, které Radim historicky až po dnešek vlastně fotografuje. K tomu mám jenom krátkou, rychlou, jednoduchou otázku, Radim, na tebe. Jak moc je to aktuální? Jak moc často tam přidáváš fotky? Kdy je tam přidaná poslední fotografie? Tak, trošičku tě vyspomínám. Já se snažím to dělat pravidelně nějak jednou za měsíc. Teď jsem tam přidával vlastně fotky z Berlína, nebo teda z Drážďan, když jsem byl fotit orangutana sumaterského, který mi nádherně pozoval. Vlastně tam jsem i vyzkoušel trošku něco jiného, než jako fotím, a chci se v tomhle trošku jakoby tomu i věnovat, těm portrétům těch zvířat, prostě třeba i v těch zoologických nebo od sokolníků a dalších lidí takhle. Rozumím. Takže stránky radimhlaváčfotografii.cz, přátelé, zde, když si to potom rozkliknete nebo si kliknete přímo na sekci galerie, tak tam samozřejmě to má Radim ještě rozdělaný vlastně, nebo rozdělený podle jednotlivých žánrů nebo spíš jakoby živočichů a tak dále. Mně se teda to načítá trošičku pomaly, takže... Ne, tam se musí kliknout přímo na tu určitou... Jo, jasně, takže když tady kliknu na ty veverky vlastně například... Jasně. Takhle kliknem na veverky, jo, tak nám naskáče prostě spousta úžasných, nádherných fotografií, třeba zrovna v tomhle případě těch veverek, jo, takže přátelé, tam určitě uvidíte i spoustu dalších fotografií, které dnes, o kterých si dneska povídat nebudeme, ale já už to nebudu dál prodlužovat a zdržovat, Radime, pojďme rovnou skočit na tvých 10 příběhů a ještě předtím se tě zeptám velice krátce, rychle, jak dlouho, že fotíš na Olympus, nově tedy OM System? Tak já na Olympus vlastně fotím od začátku, vlastně už můj první foťák, vlastně taková pseudozrcadlovka byla od Olympusu, a vlastně jiný foťák jsem jako nikdy neměl. V období, kdy jsem nefotil v uvozovkách, tak jsem měl nějaký ultrazoom od Fuji, ale jinak jedu Olympus prostě od začátku ve svým podstatě. No vidíš to, tak to je krása. To už jsem, buď jsem to nevěděl, anebo jsem to už dávno zapomněl. Takže jo. Dobře, pojďme se podívat na tvoji první fotografii. Vlastně tohleto je fotografie, která vlastně mi jakoby v úvozovkách otevřela cestu k focení, protože vlastně to byla fotka, kterou jsem udělal v Chabařovicích na Miladě, a když jsem jel na svoje stránky, vlastně tak mě osoba Veronika Sourová z Czech Nature Photo, že bych ji určitě měl vlastně poslat do soutěže Czech Nature Photo. Tenkrát se umístila mezi třema jakoby nejlepšíma v kategorii ptáci volně žijící. Tenkrát tu kategorii vyhrál Ondra Nagl, druhý, třetí místo se neurčovalo. Takže vlastně tahle ta fotografie mi to trošku otevřela ten svět, nehledě k tomu, že vlastně chviličku potom vlastně po té soutěži si mě oslovil ty, abych se stal ambasadorem Olympusu, což jsem s radostí přijal. Víš, ono to je jako těžký, no, když já prostě vidím fotografii na webu, protože já samozřejmě de facto hodně fotografů nebo dnešních ambasadorů nějakým způsobem jsem našel na webu. A když potom vidím někoho, kdo fotí fotky, který mě strašně moc oslovují, prostě nějakým způsobem se mi líbí, jo? Ať už z důvodu, že jsou kompozičně hezky, barevně, prostě ten subjekt je nějakým způsobem zajímavě zachycený, prostě je ten daný okamžik, ta daná setina vteřiny toho daného života nějakého zvířete, v tomhle případě síkořice, je zachycený nějakým prostě zajímavým způsobem,
tak mě to nedá, no, takže jsem si dovolil tady tě oslovit. Já jsem to velice rád přijal, protože vlastně to, jak funguje Olympus, nebo vlastně teď OM systém, prostě mě baví, je, ve své podstatě je tam přátelská atmosféra, jak mezi fotografama, ambasadorama, tak i jakoby lidma, který vlastně Olympusem fotějí, jelikož se s nima vlastně neustále stýkáme, takže ty lidi jsou prostě fajn a je to vždycky pohodička, no, na těch akcích. Tím, jenom ještě než tě pustím dál, Radime, tím vidíš, tím jsi mi trošičku nahrál, respektive připomněl jednu věc. My chystáme workshop na Sichrově, další, fotografování dravců. A to je, a připomeneš mi to datum, nebo ho mám? 7. Mělo by to být 7. listopadu. 7. listopadu, kdy by mělo být krásně barevně spadaný listí, takže už to by to mohlo být fajn. OK, a já vím totiž, teď jsem si zrovna to uvědomil tím, jak se takhle o tom bavíme, právě o tom nějakým zajímavým prostě přátelským kolektivu, že jsem to ještě nevypsal, čili já se pokusím nejpozději do konce týdne, nejpozději do pátku, to vypsat na Facebooku a na webovské stránky, takže dámy a pánové, pokud někdo z vás jste třeba ještě s Radimem nefotili v praxi, znáte ho jenom takhle z onlineu a chcete si poslechnout jeho tipy, triky, samozřejmě v praxi už, na zámecký zahradě na Sichrově, tak 7. listopadu, myslím, že začínáme v 10 hodin vždycky, že, jestli se nepletu. Začínáme v 10 hodin a pak končíme kolem 3., tak 4. podle samozřejmě počasí, jak bude světlo a takový, jak se nám bude líbit fotit, vždycky se to nějakým způsobem. Takže sledujte naše stránky, případně náš Facebook, jakmile do konce týdne tam vypíšu tady tuhle událost, určitě doporučuji se přihlásit. Samozřejmě počet míst na workshop je omezený, je to vždycky maximálně 10 lidí. Tak jo, Radime, promiň, já vím, že jsme odbočili od pojďme dál. Takže vlastně tahle ta fotka mi otevřela vlastně trošku takový ten fotografický obzor. Já jsem na tu Miladu jezdil několik dní, já tam mám z Liberce nějakých 120 km, takže jsem vždycky ráno stál a já jsem tam fotit za různých světelných podmínek, za různých možnostech. A vlastně zkoušel jsem různý fotky, než vlastně jsem došel k té, která vlastně pro mě v tu chvíli byla jakoby top, která se jí líbila. Ty ptáči jsou nádherný, takže to, ono samo o sobě ty fotky prostě jakoby jsou zajímavý, ale tam ta prostě byla nějakým způsobem výjimečná a zaujala prostě široký okolí. No. Takže tohle je vlastně jakoby ta moje fotka, která mi otevřela tu cestu. A ještě se tě zeptám, tohle je focený už nějakou třeba jedničku Mark dvojkou, nebo to ještě dávno předtím? Tohleto vlastně, já tenkrát jsem si koupil vlastně asi půl roku předtím Mark jedničku dvojkou řadu vlastně, nebo Mark dvojku M jedničku. Absolvoval jsem nejdřív, jsem byl vlastně u Rostistacha na kurzu v Chomutově, pak jsem byl i s Petrem Bambouskem z Zoologické Praze, aby mě vlastně jakoby naučili s ní zacházet a asi půl roku potom vlastně vznikla tady ta fotografie. No. Jasně. Čili to už je foťákem, který má za prvý tu rychlou sekvenci, za druhý pro capture. A jenom si zeptám, technická, tady k téhle fotce, to si fotil, předpokládám, s nějakou sekvencí, anebo případně ještě i v kombinací s tím procapturem, s tou funkcí? Ne, to bylo bez procapturu, já jsem to fotil vyloženě jenom tam jsem si zkoušel a hlídal prostě odlety těch síkořic a vlastně měl jsem zhruba těch 30 snímků vlastně puštěných, abych to trefil. No. Jasně. Vyšla vlastně v podstatě jedna, která byla zajímavá i tím rozložením těch křídel, prostě tímhletím ono... Málo kdy prostě se trefí takový člověk, že vlastně ty křídla jsou v téhletý poloze, no. Jasně. Ne, to je úžasný. Protože ono pak vlastně... To trošku jako vějíř, že, na ovívání. No. Oni pak ty síkořice třeba spadnou do toho rákosí a oni, jak se pohybují rákosí, tak to trefit byla fakt náhoda a i štěstí prostě, že to takhle tím způsobem vyšlo. Prostě, tak tahle ta fotka. Rozumím. Krásná. Fakt nádherná fotka. Tak... O mě se ví, že jsem začínal ve své podstatě focením zvířat lidský péči. Dělám to i dneska. Já jsem se vlastně tady učil na tom vlastně, jak je fotit. Já když jsem dřív jsem třeba dělal v televizi a vlastně dělal jsem zpravodajství, dělal jsem sportovní dokumenty takový a člověk, tam to bylo vlastně úplně něco jiného. A tady, když jsem poprvé přijel vlastně na focení zvířat, tak všichni leželi na zemi, já jsem stál, fotil jsem a všichni na mě koukali, jak na blázna vlastně, proč takhle fotím.
Tam se mě vlastně v podstatě ujal Jura Menčík, jak já říkám, můj druhý táta, který mě vlastně provázel a učil mě ty finty a radil mi sám bezplatně, prostě ze své vůle a učil mě to, jak vlastně jakoby fotografovat zvířata. Dával mi spoustu námětů, dával mi spoustu cenných rad, který do dneška i využívám. On je špičkový fotograf, myslím si, že v Čechách je trošku nedoceněný, ale jeho fotky jsou nádherný, vyhrávají soutěže prostě v zahraničí, takže já jsem za něj strašně rád, vídáme se často, jezdíme spolu prostě na ty tripy, jako jsou třeba kozorozy nebo svišti v Alpách a další věci. Tady vlastně celou dobu jsem se snažil nějakým způsobem toho puštíka zachytit zajímavě, ale pořád z toho vycházely nějaké standardní fotky. Až vlastně všichni už přecházeli na focení jiného zvířete, tenhle ten tam pořád takhle seděl. A pak se vlastně zkoušel jsem i různý širokáče. Pořád ta fotka nebyla ono, nebylo to nějakým způsobem zajímavý. A až vlastně tady vlastně je ten Jura, můj kamarád, to fotil. A až vlastně došlo do situace, kdy vlastně byl posazený takhle do toho a zasvítilo na něj pár paprsků slunce. Jo, v tu chvíli jsem tam vlastně byl sám, všichni fotili někde jinde a já tím pádem jsem si jako s tou fotkou hrál, stáhnul jsem si EVčko a vlastně nechal jsem tmavejle za ním a vlastně jenom jednoduše nasvícený ten puštík tím světlem těch slunečních paprsků. Já tuhle tu fotku mám strašně rád, protože mi přijde taková pohádková mystická. No. Je to takový hodně přírodní ateliér, protože když si vezmeš focení lidí v ateliéru, ať už ženy, muži, prostě to je jedno, prostě modely, modelky, tak de facto tam se velice často používá spot, neboli bodový světlo. Ty to konec konců znáš z té televize, že jo, z natáčení. A to je přesně ono, akorát, že tady ti to udala příroda, jo? Tady hold ta příroda zasvítila přesně pár paprskama na kulíška, nebo ježíš kulíška, říkám to správně? Ne, to je puštík bělavý, mládě. Puštíka samozřejmě, bělavý. Pardon, omlouvám se přátelé, já v té biologii nejsem úplně takto mockovaný, takže na puštíka a vypadá to prostě úžasně, jo? Fakticky je to vyloženě bodový světlo, studiový, akorát, že teda venku v přírodě. Já jako asi nikdy nebudu klasický fotograf přírody, prostě já mám rád takový to jakoby čistý, tím, že jsem třeba jako maloval, tak mám rád jakoby čistý pozadí, mám rád i tu hodně tmavý třeba jenom vlastně vystoupení toho modelu a asi nikdy nebudu fotograf, který bude fotit úplně white life, kdy prostě tam zaznamenává jako tu klasickou přírodu. Já prostě to mám, já na to koukám jakoby trošku umělecky a chci to dělat úplně jinak, no, prostě. Ono ani jedno není špatně, oba dva způsoby jsou, myslím si, že vynikající, když to člověk umí zachytit, ale každý prostě ten výsledek je úplně jiný. Samozřejmě jedna věc je přesně taková ta reportáž, ten dokument té fotografie toho, respektive té přírody živé, toho, co se děje vlastně v tom wildlifeu. A druhá věc je pojmout to tady tím tvým způsobem, což je takový víc jakoby artovej. Jo? Zase fakt je ten, že když potom ty fotky by si chtěl třeba vytisknout a pověsit si je, tak si asi raději pověsíš tu fotku artovou, čili tohohle typu, než to, když se tam někde v přírodě dva dravci budou prát a ta fotka bude pelmel, bude to změť všeho možného, dole pod tím bude roztrhaná, já nevím, krvavá myš, zajíc, jo. To je dokument, no. Ale tak samozřejmě ty fotky jsou zajímavý v obdivu kluky, který prostě dokážou ležet celý den někde v krytu a prostě takovou fotku přinést. Jsou tomu samozřejmě ty zážitky, ale já zapravo na to nemám čas a prostě proto jakoby v úvozovkách hledám to jakoby nejjednodušší a nejrychlejší řešení toho, abych udělal fotku podle svých představ. Jo, já jako nerozlišu, mě je ve svým podstatě úplně jedno, i když koukám na ostatní fotografie, jak ta fotografie vznikla. Buď se mi líbí, nebo se mi nelíbí prostě, jo, a je mi jedno, jestli to je prostě v úzovkách jelen vyfocený v obořek, který bude vyfocený zajímavě, udělaný dobře, nebo jestli je z volný přírody vyčekaný, prostě já tohle to nerozlišu, já pak koukám jenom na tu fotku prostě, jestli se mi líbí, nebo se mi nelíbí, no. Jo, proto říkám, že jsou to trošičku dva jakoby odlišný žánry, ale u obou dvou ty výsledky a ty výstupy jsou úžasný, pokud je to dobře vyfocený. Tady ve v podstatě to samé.
Byli jsme fotit sovy v zapadlém koutě u nás na severu až na Šluknovsku. A vlastně byla nádherná zima, pár dní, kdy to tam prostě krásně zachumelilo. A my jsme si tak hráli s Puštíkem a vlastně pořád jsem hledal nějakým způsobem, jak tu fotku udělat, aby byla zvláštní a aby byla vlastně jakoby vůzovka do té umělecké sféry. Takže takhle jsme různě jsme si ho vlastně dávali do toho sněhu, různě jsme to zkoušeli a pro mě to pořád nebylo ono, až potom vlastně na konci, kdy už jsme skoro končili a šli jsme vlastně na fotit jinou sovu, tak mi tam vlastně zůstal takhle a vlastně udělal jsem s tím, kdy on koukal nahoru, jakoby když sněží. Jo? A je to taková jako pohádková vánoční fotka, kdy prostě sněží a on jako kouká nahoru. A bylo to úplně něco jiného, jiný pohled, jiná atmosféra a v tom sněhu to prostě vyšlo docela pěkně. A tahle ta fotka jako měla docela úspěchy v zahraničí na některých výstavách Guru Shotu, takže jsem a mám z ní docela radost, protože vlastně to byla i první fotka prodaná, když jsem dělal vlastně charitativní výstavu v Ústecké nemocnici, tak to byla vlastně první prodaná fotka jako tohle. Mm-hmm. Takže vidíš, to si mi radíme teďka tím slovem výstava, jsi mi připomněl jednu věc. Já vím, že to ještě potom zrekapituluješ na konci, ale já si myslím, že stejně stojí za to zmínit už teďka na začátku, aby jsme si to potom jenom zopakovali na konci. Ty teď chystáš nějakou velikou výstavu. Jakou? Nastala situace, kdy v lednu vlastně tohoto roku přední česká kurátorka umění si dala pár mých fotek na svůj web nebo na svoji vlastně stránku facebookovou a vlastně během pár minut se jí ozvala Tereska Bušová z krásné galerie Twin Art Gallery v Praze na Arbesově náměstí a že mi chce udělat výstavu. Takže jsem si říkal, dobře, jako leden, výstava měla být v listopadu, říkám, to je strašně moc měsíců, může se cokoliv stát a ono to všechno probíhá a vlastně teď mám v tisku nějakých 22 pláten, 60 na 90 a vlastně 2.11. je vernisáž. takže se na to teda moc těším, když z toho mám jako respekt a strach. Protože ta galerie je docela prestižní a byli tam přede mnou jako by umělci, kteří jsou fakt jako v téhle republice významní a vlastně byl tam první fotograf zvířat vlastně, jo. Takže je to tam pojetý do toho umělecka, takže vlastně tam budou fotky tohohle stylu, to znamená se zoo s tmavým pozadím a fotky tohohle stylu spíš uměleckýho. Ty říkáš, že to je tištěný na plátně, čili ne papír, ale prostě plátno, takový to jemnozrný, nějaký hezký. Klasický plátno a je to vlastně už na rámu, takže se jenom pověsí. Já to takhle dělám v 90%, protože prostě ty moje fotografie na tom plátně víc vyniknou, než na jakoby v úzovkách ostrý fotografii. No. Mm-hmm. To mi řekni, když říkáš 22 fotografií, co pak s 22 fotkama děláš? Jako vidím, že za tebou pár fotek je rozestavěných, ale... Co s tím? No, tak ta výstava by měla i prodejní, tak jako to uvozovká člověk jako doufá, že se něco podaří prodat. Třeba poslední výstava, kterou jsem dělal tady v LDNC v Liberci, tak tam pak jsem ty plátna nechal a věnoval jsem jim na výzdobu pokojů. Takže teď budu doufat, že se něco prodá, protože samozřejmě ta výroba je nákladná a člověk, když už do tohohle investuje, tak by byl třeba rád, kdyby se nějaký plátno líbilo a prodalo. Paráda. Takže dámy a pánové, ještě vydržte s námi do konce, prosím, na konci totiž budeme mít i adresu a místo té Twin Art Gallery. V každém případě, když nemůžete, samozřejmě potřebujete někam odejít klidně, tenhle záznam samozřejmě zůstane na YouTube viset, ale důležitý je, že začátkem listopadu, 2. konkrétně listopadu, ve Twin Art Gallery bude vlastně, nebo začíná výstava Radima Hlaváče a jeho 22 nádherných pláten, takže doporučuji určitě se tam podívat. Tak, Radime, a ještě promiň, než se pustím ke, myslím, 4. fotografii. Tady u téhle fotky, u té třetí, mě tady zajímá jedna technická věc.
Já vím, že ty hodně často, nebo téměř majoritně, používáš ten výborný teleobjektiv 40 až 150 se světelností 2.8, ten pročkovej. Ale tohle je přece něčím dalším, není to focený dalším ohniskem, anebo jsi byl fakt tak blízko? Byl jsem blízko, tohle to je, tak je to zvíře v lidský péči, což je vždycky obrovská výhoda. Sám jsi to viděl na Sichrově, že si vlastně to zvíře můžeš pohladit, můžeš být od něj metr, takže tohle to je mojím oblíbeným 40-150 ve 2.8, takže a to je objektiv, který vlastně, to je 99% mých fotek je foceno jim, ať jsou to vážky, ať to jsou prostě hmyzáci, tak je to focený s ním, maximálně si k tomu přidám konvertor 1.4 a fotím s tímhle tím, no. Rozumím. Což samozřejmě, přátelé, neznamená, že pokud byste fotili podobný dravce a další zvířata v přírodě, tam se k ním na 90% takhle blízko nedostanete, jo? To je téměř jasný. To znamená, tam zase není od věci mít delší ohnisko, čili já nebuď 104-stovku, nebo případně Gandalfa 150-400, jo? Čili něco skutečně delšího, abyste s tím ohniskem po přepočtu se dostali třeba na nějakých těch, já nevím, 600 mm, 800 mm a podobně. Jo, ale zase samozřejmě, pokud fotíte takhle třeba zvířata, který můžete fotit na krátkou vzdálenost, tak máte tyhle úžasné fotky i se 40-150 2.8, která je mimo jiné vynikající. Jo, i třeba de facto na takový ty drobný detaily, jako jsou vážky, jak říkáš, radíme, že fotíš hodně a podobně. Jo. Takže i na to se to hodí. Pojďme dál, počkej jenom promiň, já tady zkontroluji, tady vidím komentáře. Kolik je cena jednoho plátna? Kolik bude stát vlastně na té výstavě, nebo až ta výstava skončí, prodejní jedno plátno? Tam ještě pořád nějakou způsobem cenu upřesňujem, protože, jak jsem se dozvěděl, jsem strašně levnej. Takže já ty plátna vlastně jako soukromě prodávám za nějakou cenu a tam v té galerii prostě se jako tím, že tam vystavují špičkoví umělci, tak se ty ceny pohybují jinak. Takže nějakým způsobem to ladíme ještě tak, aby to bylo nějak přístupný pro ve své podstatě každýho. Přátelé, ale nebojte se, 100 000 za kus to nebude jistě, že ne? Určitě ne. To určitě ne. I když kdo ví, třeba časem. A zdraví tě Nikita, ale pojďme na další fotografii. Niky, zdravíme tě taky. Tak tady ta fotografie vlastně se umístila v Czech Nature Photo na třetím místě bezobratlý před třema rokama. Byla taková schoda náhod. Já vlastně každý jaro chodím fotit žáby, protože to mě baví, to je takový to moje gro, to focení, ty obojživelníci. Chodil jsem tam několik dní vlastně na ten svůj rybníček, kde mám ty skokany a kde mám ropuchy a další žáby. Takže jsem tam chodil, zkoušel různé kompozice, všechno. A pak vlastně nastalo jednoho dne, když jsem tam stál po pás ve vodě, tak vlastně jsem akorát viděl prostě nalevo pohyb a z rybníčka se vynořil skokan a během sekundy mu přistál na hlavě komár a začal ho sát. Takže okamžitě jsem rychle si tam dal jako větší sonu. Pro mě ta fotka, tohle je ta spíš ta dokumentačka, pro mě umělecky už tak není, protože tam je rozsekaný to pozadí. A není to úplně ideální, jak by si to představoval, ale chtěl jsem vlastně tady, aby bylo vidět, že aby byl ten komár ostrý a bylo vidět vlastně i to, jak je přisátej na to oko. Celá ta akce trvala asi 30 sekund a skokan se zase ponořil do vody a bylo po akci. Tam je pecka právě to rychlé snímání Olympusu, kdy jsem udělal prostě nějakých, já nevím, 20-30 fotek rychle a ještě různýho clonového čísla a vybral jsem pak tu nejlepší prostě, no, v tomhle tom. Prosím tě, tady mi řekni jenom jednu věc, teď teda zapomeneme na techniku, ale ten komár mu reálně sál z oka, on se fakt zapíchl. No, ono to je jakoby nad vokem, takže ono tam je ještě kůže jakoby nad vokem, takže tam jako, ale jak jsem se dozvěděl, tak ty komáři prostě dokážou sát krev i prostě takhle ze žáby z obojživelníků normálně, takže. Mě by pak zajímalo, to teda by asi musel zodpovědět nějaký biolog, přírodovědec, jestli mu to oteče stejně tak, jako když náspíchne komár, tak to oteče, protože jestli ano, tak chudák jako skokan. To nevím, ale říkám, bylo to 20-30 sekund a byl pod vodou zase zpátky, takže podle mě asi to cítil, tak to bodnutí
a šel pod vodu prostě. No. Já měl obrovský štěstí, že jsem se zrovna otočil a tu scénu zachytil. No. Takže ta fotka pak vlastně byla na třetím místě Czech Nature Photo. Tak z toho jsem měl obrovskou radost. Ono mě to trošičku jenom, jo. Mě vlastně zatím třeba 2 nebo 3 fotky, mě vlastně trošičku v hlavě dávají takovou myšlenku, že samozřejmě fotograf musí být připravený, čili musí umět fotit ten člověk, jo, který to fotí tu scénu. Ale zároveň, jelikož hodně těchto z těch scén, tam třeba to nasvícení, že jo, toho dravce, no, nebyl to Kulíšek, byl to, už si to říkal, puští, já jsem zapomněl. Puští. Výborně. Nasvícení Puštíka, jo, na chviličku, na prostě zlomek vteřiny. Tady na pár vteřin komár sající. Je to strašně o štěstí a o náhodě, že v ten daný moment, kdy se něco děje, něco, co trvá fakt pár vteřin, nebo někdy jenom zlomek vteřiny, takže ty seš připravený v tom momentě a v tom momentě fotíš. No. Protože o vteřinu, o 2 vteřiny dál už ta scéna není. To je takový, jako to je štěstí, opravdu to je štěstí, protože spoustu takových okamžiků ti unikne, kdy prostě nestihneš ten foťák zvednout, zaostřit nebo něco. Jo, tohle to jsou fakt fotografie o štěstí, kdy to samý vlastně ta další fotografie úžovky. To jsou ty, jak já říkám, ty okamžiky, kdy ti to příroda dá a ty to stihneš, ale 99 dalších prostě nestihneš a neuděláš těch fotek, který by byly třeba super a který by byly topový prostě v tomhletom. No. Je to o štěstí, o náhodě bejt tam zrovna v ten okamžik a všimnout si toho. No. Radíme, než tě pustím dál. Máme tady dotaz. Jaro Mojzita se ptá, jaké jsou plusy, když fotíš na 40-150, tu tvoji 2.8, oproti 200-600, čili u nás to může být, řekněme, třeba 100-400, což je přepočteno 200 až 800. Jo? Čili jaký jsou plusy jednoho nebo druhého objektivu a pro jaký situace? Já nedokážu posoudit objektiv 200 na 600, jakože ho nemám. A pro mě třeba... Ber to jakože 100-400. 100-400 si fotil, že jo? Takže to jsou tyhle dlouhé ohniska. Takže jakoby rozdíl ten praktický ve využití těch dvou objektivů. Tak když to třeba vemu 100-400, prostě je jako výborný objektiv, ale třeba to ostření je trošku pomalejší, má malinký problém třeba za horší světelný podmínek, prostě musíš tam mít s vyšším ISem jakoby nahoru, pak máš s tím víc práce třeba na očumění, když to tahle ta 40-150-28 prostě řeže, je to prostě naprosto ostrý sko, rychle ostří, takže tam bych viděl ten rozdíl, že čím jako delší to ohnisko, tak tím samozřejmě nedokážu posoudit třeba Gandalf to samozřejmě nemá, Gandalf je prostě taky naprosto špičkový sklo, ale za jiný peníze pak, že jo, a tam ta rychlost ostření a to ostatní je prostě na stejné úrovni, nebo jako na špičkový úrovni, ale v momentě, kdy se dostáváš třeba na tu 100-400 s tou menší světelností, tak tam se dostáváš do problému, třeba, že tě to tak rychle nezavostří. A tady, kdybych měl třeba pomalejší objektiv, tak vlastně tu fotku neudělám. Jasně. Já to ještě doplním. Ono primárně, to mě je potřeba si uvědomit, že vlastně i u těch teleobjektivů je potřeba si je rozdělit na ty světelné a ty, řekněme, standardní. Čili já těm standardním říkám denní. To znamená, že jsou skutečně velmi dobře použitelný, ale za dobrýho denního světla. Jo? Takže třeba když vezmu naši 104, která má světelnost vlastně 5 až 6,3, což oproti 2.8 je samozřejmě výrazně, výrazně horší, tak ale to neznamená, že ta 104 se nedá použít, naopak zase má mnohem delší ohnisko, takže na focení třeba zvířat v divoký přírodě, ty, které jsou skutečně daleko od vás, jo, tak je 104 vynikající, ale potřebuje dostatek světla. Takže přesně jak říkal Radim, už to nebude o tom, že si ze 104 zalezete do lesa, kde je přítmí, prostě je tam málo světla, to na to není. To by musel být skutečně Gandalf, který má 4-5 vlastně v celém rozsahu ohnisek, jo. Ale 450 samozřejmě s 2.8, ta si v tom přítmí toho lesa bez problému poradí. Jo? Takže každý je de facto na něco. Jo? 450 je univerzálnější, protože je světelný, ale už zase vám nepřiblíží ty zvířata z takové velké vzdálenosti a 104 zase naopak sice vám je přiblíží, ale musím počítat s tím, že potřebuju prostě dostatek světla. No? Jo? Čili takový jednoduchý vlastně rozdělení těch objektivů na ty, řekněme, velmi univerzální, co jsou ty světelný, a ty takzvaně denní, já tomu říkám, takže ty, který potřebují dostatek světla.
Tak, Radíme, už tě pouštím dál, promiň. Děkuji za pnutí, super. Tady je vidět, kdo je technik a kdo to má, kdo to spíš má používat to oko. No. Já si totiž myslím, že ty kdyby sfotil jakoby... Tady to je takhle, takhle fotím ty žábičky, promiň, že tě přerušuju, takhle třeba fotím ty žábičky. Jo, tady si zrovna ukazuju kamarádce, kde je, takže pak vlastně dělám akorát oči vlastně a zaostřím to na to. Takže to je skutečně nakrátko, jo, přesně. Jo, ale to že... je nakrátko, no. Já no, pak si odstupím. Promiň. Pak já si safari na velmi velkou vzdálenost, jo, nějaký zvířata prostě, nebo tam musí to být ani safari, ale prostě zvířata na pár set metrů, tak samozřejmě tam prostě ta 450 by nestačila, byť by byla super světelnější, že jo. Tak, přesně tak, tady fakt si odstupím o půl metru dál a pak fotím, no. Jako jo. Takže takovým způsobem. Tady... Tahle fotka, to bylo asi moje největší trápení zdravotní, jo. Takže s touhle fotkou já mám vždycky, když přijedu do těch Alp, tak si na to vždycky vzpomenu. My jsme měli právě s kamarádem Jurou Benčíkem odjíždět ve čtvrtek do Alp a mě v pondělí chytnul zub. Takže jsem šel k doktorce, jakože mi nejdřív dá novou plombu, druhý den přesně utuchající bolest, že necháme zub otevřený. A den před odjezdem ve středu se rozhodla, že mi zub vytrhne. A byla to sedmička nahoře, takže paní doktorka se do toho pustila a po půl hodině mi vytrhla zub i s kusem kosti a vlastně mi udělala díru mezi nosem a pusou. A říká, a dá mi 3 telefonní čísla, tady obvolejte doktory, jestli vám to někdo zašije. takže já jsem, dva mě okamžitě vyhodili, k třetímu jsem se, tomu jsem nevolal, dojel jsem tam a jakoby klečel jsem před sestřičkou na kolenou, že to potřebuji zašít, že zítra odjíždím do Alp fotit to. Když jsem to řekl doktorovi, tak ten se držel za hlavu, říkal, ať mu ukážu rentgen od paní doktorky, říkám, paní doktorka žádný nedělala, tak už se chytil po druhý za hlavu, dobře, asi 15 stehama to zašil. A říká mi, tak ty antibiotika u doktorky doberte celý. Říkám, ale já jsem žádný antibiotika nedostal. takže mi napsal antibiotika a ještě asi za hodinu mluvá Jura, jestli teda jedem, jestli to dáme. A já říkám, jo, jedem, prostě dáme to. Tím, že Jura je veterinář, tak říkal, beru šití a dostatek slivovice, když tak, kdyby náhodou se to zanítilo, nebo tak to otevřem a poradíme si prostě. Jako. Takže jsem odjel do Alp, do 2.6, narvaný antibiotikama, narvanýma práškama proti bolesti. V tom se tam běhal z kopce do kopce, občas jsem myslel, že umřu. A fotili jsme tam, měli jsme celý 3 dny, jsme měli azuro, prostě naprosto totální azuro, obrovský stíny, takže se dalo fotit jenom buď ráno, nebo večer, protože moc to jakoby nelezlo. Takže pořád vznikaly takové fotky, které jako jsem nebyl s nima úplně spokojený. Honili jsme to nahoru dolů, prostě zkoušeli jsme různé možnosti, jak to vyfotit. Tohle to je třeba brzo ráno, kdy jako jakž tak se ještě dalo. No a, ale on je pak vlastně jakoby ty Alpy a ten svíčně jako obdaroval tím, že si tam jednu chvíli prostě takhle sednul do tohohle světla. A udělala se takováhle fotka, která je aspoň trošku taková jiná, která se mi docela líbila. Tak to byla taková ta odměna za tu bolest a za to utrpení, kdy jsem tam fakt běhal s těma antibiotikama a nebylo mi moc dobře. No. Ale přežili jsme to, dali jsme to. Poslední večer jsme tam jakoby nachytali kozorohy, takže to bylo super. Měl jsem vedle sebe toho Juru, který by když tak to otevřel a zašel znova, takže to bylo v pohodě. Prostě. Prosím tě, já doufám, že teda jsi změnil zubařku od té doby. Změnil, protože vlastně ten doktor mi hned říkal, až po 10 dnech dojdete si nechat vytáhnout tmí stehy, tak jsem to ještě riskuju naposledy a když mi tam 3 nechala s tím, že se vstřebají, tak to už jsem zpozorněl a když jsem šel se synama vlastně k jejich doktorovi, tak mu říkám, jestli mi na to můžeme knout, že paní doktorka říká, že by se měli vstřebat. A on mi říká, no ty by se nestřebali, ty by vám způsobili pěknou paseku prostě, jako, protože tohle je nestřebatelný, takže mám novýho zubaře. Jako. Ale ten zážitek a v momentě, kdy tam přijedu, tak na ten glosokner, tak prostě mi to hned naskočí, hned mi to naběhne
a hned si vzpomínám na místa, kde jsem s prominutím padal na hubu, protože jak jsem byl pod těma práškama, tak jako nešlo moc líst po kopcích tam, no. Je to jasný, no. Víš co, tahle fotka, ona sama o sobě je krásná, čili na diváky si myslím, že působí velmi dobře, ale přesně, nikdo jiný, kromě tebe, respektive teď už teda samozřejmě mnohem víc za lidí a fotografů, už to ví ten příběh, ale vlastně nikdo jiný nemá ten prožitek s tím spjatý, s tou fotografií, jo. V případě téhle fotky teda hodně, hodně bolestivý a neúplně příjemný, takže nepřeju to nikomu, sám jsem to taky nezažil, nic takového ani nechci zažít. V každém případě mě spíš zaráží, jako chápu, může být dobrý fotograf, může být špatný fotograf. Může být fotograf, který má talent, má krásné fotky, může být jiný fotograf, který má taky krásné fotky, ale protože prostě si to oddřel, naučil se to, prostě vypiloval, kopíroval, dokud si nenašel nějaký svůj vlastní styl. Obojí je dobře, ale pak může být fotograf, který je profesionál, živí se focením, já nevím, vymyslím si třeba svateb, a flinká to. A ty výstupy, který odevzdává, jsou tragický. A to je právě neúplně dobře a v podstatě v tvým případě se to stalo u zubařky, což jako úplně nechápu, jak doktor, který absolvuje 6 let školy a potom dělá takovouhle paseku. U toho fotografa to nikoho nebolí, to, že dělá špatný fotky. Jo? Samozřejmě, když si zaplatíš focení svatby a pak dostaneš špatný fotky, no tak už je pozdě, už to neopravíš nikdy, jo. Ale pořád to je bezbolestný. Ale teda jako doktořina by přece jenom měla být jenom se 100% výsledkem. Stalo se, neměla paní doktorka, neměla asi dobrý týden, takže ona už je byla starší taková, takže jako jsem to dál. Přežil jsem to, mám ona samozřejmě ještě tím, jak mi trvala tu sedmičku, jak vypadla i osmička, takže mám o 2 zuby míň, takže a žiju, takže jako v pohodě. Prostě. Prosím tě, už to story nerozvádějí, nebo zjistíme, že ti vytrhala půlku pusy. Takže pojedeme dál. Pojďme na další fotku. Kulíšek nejmenší, no. Tohle je taky taková docela sranda. K tomu je taky taková veselá historka. Já, jak jsem pořád na cestách, jak jezdím a jezdím těma lesama, takový, tak tuhle jsem jel z Mnichova Hradiště přes Mimoň, přes Bělou Podjezem do Mimoně. A tím, jak jsem samozřejmě dodržoval pitný režim na jaře, tak jsem si potřeboval zastavit, odskočit a nenapadlo mě nic jako blbšího, než když jsem jako si odskakoval, tak si tomu pustit hlas Kulíška prostě z telefonu. Jo, a on se mi ozval z protějšího stromu. A začal na mě houkat, takže já jsem rychle zapnul kalhoty, sednul jsem do auta a volal jsem kamarádovi Filipovi, s kterým dělám veškerý výpravy taky tady z Liberecka, a volal mu, hele, mám Kulíška, prostě jedu pro tebe, dojedem pro foťáky a jedeme zpátky ho fotit, jo. No a takže jsem ani u zákazníka v Mimoni jsem ani nebyl, to jsem prostě vynechal a já jsem vlastně pro Filipa, byli jsme pro foťáky a za hodinu a půl jsme byli zpátky a on nám prostě takhle ochotně pózoval, sedal si na větev metr a půl od nás, koukal na nás, dělal různý pohledy a na různý místa, takže jako vznikaly krásné fotky takhle Kulíška. No a nakonec mi sednul do krásného světla, který prostě mě přišlo takový jako až mystický. Tam poseděl pár sekund a vznikla z toho tahle ta fotka. No. Samozřejmě my jsme se na něj pak podívat ještě několikrát, ale díky kácení v tom místě prostě už dneska už tam není a je někde pryč. Těžko říct, jestli to přežil, nebo jestli prostě odjít někam jinam, protože bohužel se těží prostě v těch lesích neskutečným způsobem. Takhle jsem měl Kulíška i od kamaráda doporučeného v Československém Švýcarsku a vlastně byl jsem tam za ním dvakrát a jednou jsem ho nafotil, po druhý už taky nebyl, prostě protože začali kácet okolo, takže hodně Kulíšku teď je v Jizerských horách, takže tam se jako dá vystupovat, dá se docela s nima pracovat, ale tady ten mi udělal radost, protože byl takový nebojsa na to, jak je malinký, tak si fakt sedám metr a půl od nás do 2 metrů, takže a kouká na nás, stáli jsme tam pak, jednu dobu jsme tam stáli 3 fotografové a
vůbec jako nezájem a prostě užíval si to focení, jak já říkám, no. To mě právě hrozně překvapuje, jo, že protože většinou tady ti dravci jsou, že jo, docela bojácní, že zrovna tenhle, ten, jak říkáš, přesně byl nebojsa, nebál se vás. A jenom mi řekni, on byl v jaký výšce zhruba, protože ono to vypadá, jak kdyby se ho fotil z úrovně očí, čili znám třeba no, jo, on výšce, si, byl výšce. Jo, on si pak prostě sednul na větek, která byla nízko, protože my jsme občas jako pustili nahrávku a on vlastně šel za tu nahrávku, takže on si sednul opravdu do jakoby, měli jsme ho v úrovni očích a koukal na nás a občas se prohráb a pak se sebral, odletěl a za chvilku zase přiletěl třeba na jinou větev a neustále jako byl kolí nás, no. Mm-hmm. Jo, je to neskutečný zážitek takhle, jako, protože on je to nádherná sovička malá, která je trošku větší vrabec, jako je to, no, takže je to prostě nádherný stvoření a tenhle ten byl prostě neskutečný na spolupráci, no. Prosím tě, ještě zase pustím dál. Tady máme nějaký komentář od Jaro Mojzity. Páni, pozývám vás fotit do kontaktní zoo z plazmy do Zvolena na Slovensku. Neznám tedy, určitě si vygooglím. Ale přátelé, dámy a pánové, jestli někdo se díváte ze Slovenska třeba, anebo pokud třeba i z Česka máte cestu na Slovensko, tak si myslím, že teda asi proč ne? Proč nevyužít tady tento zajímavý tip? Jaro, děkujeme za tip v každém případě. Podíváme se potom na web, nebo pokud máte nějaký odkaz, tak nám ho klidně dejte do komentářů a já ho nazdílím s ostatními. Děkujeme. Děkujeme. Tak, jo, radíme, pojďme dál. A jenom mimo jiné teda, tady různý ty vlastně, já myslím, že tam je na tom Sichrově je tam vír, že jo, myslím, že tam byl i nějaký kulíšek, jestli se nepletu. Ne, máme na Sichrově, potom máme víra, pokud měla by být teď na podzim i sovice sněžní, bude možná nějaký puštík, uvidíme, co Milan má, vždycky je to podle toho, aby jsme těm zvířatům v úvozovkách neubližovali, bere prostě ty, co má připravený, co jsou v pohodě a co dokážou spolupracovat. Milan Straka je prostě neskutečný srdcář a ty ptáky má prostě v výborném stavu a jsou to jeho mazlíci. My, když jsme tam byli na jaře, tak měl malýho víra velkýho, který za ním běhal jak pes po zemi prostě, jo, protože ještě neměl jako vyvinutý letky a takže nevítal, ale běhal za ním po zemi, jo, takže prostě neskutečný zážitek a málo kdy se, oni prostě spousta lidí to odsuzuje, to focení zvířat v lidský péči, ale na druhou stranu prostě je možnost se k tomu zvířeti dostat blízko, dozvědět se o něm něco a i spousta vlastně těchto ptáků, který se zachraňují tímhletím způsobem. Jo. Ten sokolník prostě třeba vypiplá zraněného ptáka nebo prostě ptáka, který někde uvízne. Takže to je i o tom, že vlastně pomáhá těm zvířatům a my tím, že tam fotíme, vlastně pomáháme jemu, aby ty ptáky uživil. Že jo, prostě. Je to tak. A nejen si tam vyzkoušíte takovýhle nádherný portréty samozřejmě těch dravců, ale zkoušíme tam i focení dravců v letu, takže zase si tam nacvičíte trošičku ty sekvenční snímání, jo, ty způsoby zaostřování, tohle všechno vlastně budete mít možnost si otestovat, čili toho 7., jestli se nepletu, 7. listopadu workshop na Sichrově, jakmile ho uvedeme, doporučuji se na to podívat. Tak jo, pojďme dál. Mravenec. Tenhle ten mravenec byl letos Czech Nature Photo na 3. místě. Uspěl i v soutěži zahraniční World Art Photograph of the Year a měl docela úspěch. Mě tohle to baví. Mě baví focení těchto malých tvorů. Zase to nedělám vyloženě makro. Jo. Prostě nebudu skládat fotografie, mám rád velkou hloubku ostrosti, mám rád pěkný bokeh, takže nebudu asi skládat nikdy ty fotografie, jak to dělá skvěle Nikita, prostě tím bych stejně nikdy konkurovat nemohl, takže prostě já to zkouším dělat jiným způsobem. Já každý vlastně jaro, léto chodím na jednu zahradu, kde ty mravenci jsou a pohybují se tam na určitém místě. Vždycky tam rozházím nějakým způsobem větvičky a čekám, jestli mi veze prostě do nějakého zajímavého prostoru nebo vytvoří se nějaký zajímavý bokeh. A hraju si tam jakoby s nima. Tam dokážu ležet prostě u nich dvě hodiny, naflákat 1000 fotek prostě a pak si vyberu ty v uvozovkách, co mě baví a co dávají nějaký jakoby
pro mě smysl. Tohle je třeba udělané tak, že vlastně tohle jsou smrkový větve vlastně za ním a prosvítá tam jakoby světlo večerní. Jo, takže já jsem to vlastně nazval jako most přes rozbouřenou řeku, kdy prostě vlastně jsem ten pohyb i těch smrků, který se hýbali, vlastně vytvořil tohleto, jo, prostě. Takže i tímhle způsobem si hraju s tím světlem a hraju si s tou kompozicí tak, aby to bylo nějakým způsobem prostě pro mě zajímavý. Nevím, samozřejmě každý mu se to líbit nemusí, to chápu, tisíc lidí, tisíc chutí, takže prostě... Radina, můžeš ještě zpátky, prosím tě, o tu jednu. Na mě to totiž fakt působí, jako kdyby to byla větvička někde nad nějakým potůčkem, nad splávkem, kdy vlastně vzadu tam teče nějaká voda a ta voda je rozostřená nebo rozmazaná vlastně právě nějakým dlouhým časem a zároveň v tom momentě jsem si říkal, no dobře, ale když byl dlouhý čas na vodu, tak jak to, že zamrznul toho mravence? Takže jsem si říkal, no tak asi bleskem. Jak to bylo technicky teda nafocení, tahle fotka? Tam je asi nějaký poměrně krátký čas, ne? To není, protože ty mravenci jako fakt jako běhají potom, jo, takže tam byla nějaká jedna tisícina prostě a tohle toto. No to myslím, ale, jo, krátký jako rychlej, no tak se... No já promiň. Ale jo. Prostě tam ten pohyb těch větví toho smrku a toho světla prostě udělal tenhle ten efekt, no, jako tímhle tím způsobem, jo. Takže já jsem tam vysoký ISO, tam jsem měl nějaký 2500 ISO, protože to fakt bylo už večer, jo, a mně se to prostě tímhle tím způsobem líbilo, takže i tak jsem prostě tu fotku nazval, že jo, vlastně most přes rozbouřenou řeku, kdy to opravdu vypadá, když tam je pod ním nějaký vír, no. Mě teď napadá, já teď jakoby fakt uvažuji technicky teda, jo, jako kompozici, kdyby jsme nechali, takhle prostě úžasnou nádhernou kompozici, kdyby za ním skutečně, kdyby to nebylo proti teda stromům a nebi, ale kdyby to bylo skutečně na pozadí nějaký vody tekoucí, jak docílit takovýhle fotky, aby vlastně mravenec byl zamrznutý a pozadí rozostřený? Já si myslím, že by to šlo, ale musel by člověk použít takovou tu synchronizaci blesku buď na přední nebo na zadní lamelu, takže s bleskem by to muselo být. Blesk by v podstatě se odpálil na začátku, jenom s nějakým nevelkým výkonem, aby dosáhl na toho mravence, který ho by de facto takhle zamrznul, nasvítil by ho. Dál by nedosvítil, ale díky tomu, že by pokračovala ještě expozice po tom blesku třeba klidně vteřinu nebo dvě, tak vlastně by došlo k rozostření toho pozadí. To si tak no, jako tady nahlas jenom přemýšlím, no, ono to jde, i kdyby to byla vzadu voda, tak by to šlo vytvořit tady tuhle fotku, ale musel byste k tomu mít blesk teda a použít ten režim synchronizace blesku. Hele, tohle by nám určitě řekla Nikita, jak by to šlo udělat, ale já blesk nepoužívám, takže prostě já si musím pomoct tou přírodou a tímhle tím prostě já dělám všechno jedno cvaky, já neumím prostě dělat více cvaky a tohleto, takže takže já to mám těžší prostě, no, tomhle to. To je to taky jedno cvák s dlouhou expozicí, akorát že teda s tím bleskem. No. Jasně, tady je zase pak už, když vlastně padalo sluníčko a ten mravenec cházel takhle vlastně, když to bylo úplně oranžový, takže hraju si s tím, vymýšlím. Tohle to pak vzniklo úplně prostě náhodně, kdy tam světelně prostě slunce zasvítilo do ta větvička byla jako zajímavě postavená a zasvítilo světlo prostě do toho stromu a udělalo to takové nádherný bukech. Já jsem to nazval Cesta na měsíc, vlastně tu fotku. A je to focený vlastně 40-150 s konvertorem 1.4, jo, takže vlastně s tímhletím objektivem jde udělat tady ta fotka prostě, no. To je bombastický naprosto. Jenom mi ještě řekni, to bylo pozicionovaný, nebo jsi to otáčel? Ne, takhle to bylo no, pozicionovaný. Čiže on lezl prostě nahoru někam po větvičce. Jo. Tak je to očekání, jako ta větvička tam byla a teď čekáš, jestli ti tam vleze nebo nevleze. A vlez tam několikrát, ale nikdy se nedostal do takové pozice, takže pak vlastně, když jsem prohlížel ty fotky, tak vlastně jsem vybral tuhletu, protože mi přišla nejzajímavější. No. Jenom kvůli velikosti představoval, to je klasický mravenec lesní, či nějakých 5-6 mm, že jo, max? To má víc, myslím, ty lesní mravenci, ty jsou trošku větší, myslím si, těch 10 mm. No, tak do centimetru. No, to, jo, takže je to malinko oříznutý samozřejmě, protože jinak by to bylo, by byl menší, no. Jasně. Hezký. Moc hezký.
Tak, tady ta užovka vlastně, to je vlastně asi moje nejznámější fotka, která vlastně proběhla asi po x výstavách. A tohle to byl takový dar přírody, ten procházel zrovna takovým složitým obdobím, byl ještě k tomu byl ten nejtvrdší lockdown, děti doma, učení prostě ve třech místnostech zavřený prostě dva měsíce, tak jsem jeden den už to nevydržel a byl jsem jak Švec a běžel do země krále Miroslava a běžel jsem nahoru k, vlastně tady mám asi 500 metrů od baráku, mám takovej, nebo do kilometru mám takový lesík a potůček a chodím tam na mloky, na žáby, mám tam ten rybníček na ty žáby. Takže jsem vlastně utek na hodinu a půl, zrovna jsem měl ten den narozeniny ještě, jako jo, takže jsem vyběh ven a šel jsem se tam procházet a šel jsem okolo toho potučka a teď vidím, jak se tam jakoby něco hlo, tak jsem opatrně sejzal dolů a tahleta užovka mě pustila, jakoby nechala se obejít v tom potučku. Prostě tam ležela, nechala se obejít. Pomalu jsem se tam lehnul nebo kleknul do té vody, prostě byl jsem v nějakých kalhotech, ani které nebyly prostě vodě odolný a prostě kleknul jsem si do té vody. A ona mi dala nějakých, já nevím, 20-30 sekund takhle s vystrčenou hlavou, takže jsem udělal nějakých 40 fotek a jedna fotka z toho vyšla, takže vlastně měla takhle vyplazený jazyk a do toho vzadu prostě ještě dopadalo to světlo takovým způsobem, jako dopadalo. Jo. Takže prostě štěstí, náhoda, dárek od přírody prostě k narozkám, kdy mi udělala takovouhle parádu prostě. No. To je jako fakt bombastický, no. Ale to je přesně o tom, co jsme se bavili na začátku, no. Ty to umíš zachytit, ty seš tam, seš na to připravený, ale stane se něco, co vůbec neočekáváš, něco prostě takhle úžasného. Tak já třeba dneska bych tu fotku ještě jako udělal jinak, dneska bych třeba dal větší clonový číslo prostě a to, ale to byla taková rychlost, kdy ona mi prostě dala chviličku a já jsem byl šťastný, že vůbec jako mě k sobě pustila, protože ty užovky, já tam chodím léta na ty užovky, jako vím tam, že tam jsou, že vždycky mi v momentě, když někde blbě šlápnu, tak ujede prostě nebo se schová, ale takhle mi dala dárek k narozkám a takhle se mi ukázala vlastně a bylo to prostě naprosto úžasný. Já když pak viděl tu fotku už jenom v hledáčku nebo na displeji, tak jsem prostě byl z toho hotový a mazal jsem domů a byl jsem nabitý na další dva měsíce lockdownu, takže jako úplně... To se nedivím, ta fotka je prostě jako zázračná, řekl bych. Ale ještě mi řekni, ty jsi řekl před chvilkou, že kdybys to fotil dneska, že bys dal větší clonu, proč? Byť to je takové to právě protože vlastně ten kus už dál, prostě už není úplně ostrý tak, jak by si představoval. Ona ta hladina ostrosti je vlastně jakoby tady. A já bych si jako představoval ještě, aby to bylo ostřejší dole. No. Takže proto bych třeba dal, já nevím, tady jsem měl nějakou 2.8, tak bych dal 4.5, 5.6, aby prostě vyniklo, aby trošku se by to dovostřil vlastně i tenhle spodek. No. Fakt jo, já nevím, jestli to teda takhle líbí úplně jako bombasticky, nedokážu si moc představit, kdyby tam byly jakoby ty části ostřejší, jako dobře, možná, že by třeba i ta druhá část toho jazyčku, že on má rozříznutý jazyk na dvě části, takže by ta druhá část byla taky ostrá, ale tak to je tak všechno, jinak mi se to takhle strašně líbí, ta fotka. Jo, já samozřejmě, ale to je, víš co, to člověk pořád pak, když udělá fotku, tak pořád přemýšlí, co by tam šlo ještě doladit, vymyslet prostě tak, aby to bylo ještě lepší a ještě lepší, že jo, pak koukáš na ty zahraniční fotografy, který mají naprosto vymazané fotky, tak pak si říkáš, jo, a ještě malinko by to třeba chtělo něco, aby to bylo ještě lepší, no, prostě to. A řekni mi, tuhle fotku jsi posílal do nějakých soutěží, nebo... Tady ta fotka byla vytištěná na výstavách GuruShotu v New Yorku a v Las Vegas, tak tam visela vlastně, byla mezi 40 vytisknutýma, tak z toho jsem měl radost. A běhala i jinde, jako v zahraničí na výstavách, ale já se zúčastňuji primárně to na tom GuruShotu, kde vlastně je tam celý svět a je to taková hra, soutěž, kde prostě ty fotky dáváš a lidi si vybírají a pak vlastně těch 40 tisknutých vybírá nějaký porodce, který prostě z těch 80 tisíc vybere 40, který jdou do tisku a jsou na těch výstavách pak. No.
To si nedokážu představit tu práci toho po roce, to musí být šílené. Taky ne, protože jako, fakt je tam strašně moc jako, skvělých fotografií. Jako, jo, to probrat, samozřejmě je tam spousta mobilem, spousta jakoby, photoshopových a možná někdy tam někdo zkouší teď i AI, ale mezi těch 40 vždycky jsou ty fotky prostě pecka. Jo, jako, jo. Tím nechci říct, že mám jako, super fotky, ale je člověk šťastný, že se tam dostane prostě. Jo. No jasně. Jako když si představíš teda 80 tisíc, tak z toho určitě třeba polovina bude hodně dobrých fotek, jo, a jo. Z toho třeba 1000 bude naprosto bombastických, jo, a takže z toho vyber 40, jo. No, to no. Nechtěl bych to dělat, to jako je to mazec, no. Tak. Dobrá. Tak. Devátá, veverka obecná, no to je krása. Klasika, veverkový král, že jo, jak mě říkají kamarádi. Za těch, já nevím, fotím od roku 2016 a vlastně podařilo se mi dvakrát zažít zimu na Štěpánce na veverkách, jako jo. Takže kdy tam ten sníh vydržel víc jak jeden den, je to obrovský štěstí a pak jde o to, aby ty veverky spolupracovaly a fungovalo to. Ta fotka, jo, já nemám rád zimu, ne to, ale kvůli veverkám se vždycky obětuju a prostě jedu tam a ležím v té zimě a toho minule mě tam, když jsem fotil tyhle ty fotky, nebo respektive tu první zimu, když jsem tam zastih, tak to bylo nějakých minus 10 a tam vznikla vlastně ta první fotka, co jsem ukazoval, tak mě tahala za nohu paní, když jsem tam ležel, jestli jako žiju prostě, jako jo, takže taková starší paní tam roznášela do krmítek a když přišla ke mně, tak jako mě tahala za nohu a pane, nezmrzte, ne, jako co tady děláte a tak, jako vůbec si nevšimla foťáku a pobíhajících veverek okolo mě. Ono, víš co, paní viděla, jak tam ležíš, přece máš tu dlouhou černou trubku, což mohla být na první pohled flaška. Jo, jo. Takže paní si myslela, že se trošku napil a pak se tam usnul, no. Tak to jí nemůžeš zazlívat. Jasně, takže tam vznikají tyhle ty fotky, tohle to je vlastně ten další, nebo tu druhou zimu. A to jsme tenkrát dělali, to byla chvilička, kdy tam fakt napad sníh na chviličku a my jsme tenkrát dělali rozhovor do Seznamu o veverkách. Takže tam i trošku jako tohleto vlastně nepadal sníh, ale ze stromu, jak proto je to tálo. Jo, to fakt bylo, tam přeje ráno, bylo tam trochu sněhu a už to tálo. Tak jsme rychle fotili a tady vlastně padající sníh ze stromu, vlastně kdy to odtávalo. Tohle to právě bylo jako brzo ráno, kdy tam bylo vlastně ještě jako modro vzadu a vlastně vznikla takováhle fotka jakoby pohádková, no. Tak mám to doladění do pohádková. Měl jsem z této fotky strašně radost, protože vlastně ta barevnost veverky vůči tomu pozadí, tak je prostě nějakým způsobem mě zaujala a líbilo se mi to takhle. A bylo, udělalo to takový hezký jako přírodní divadlo, no, prostě to světlo a ten sníh. Ta fotka je skutečně krásná, já už tam teda jenom vidím, když říkáš pohádková, jo, tak já už tam jenom vidím teďka před ní nakreslenou takovou tu komiksovou bublinu, jak něco říká, jo. Co říká, přátelé, to si samozřejmě domyslete každý sám, ale pokud to je z pohádky, tak samozřejmě určitě jde políbit někde nějakého prince, nějakého žabáka, ze kterého se stane veverka, že jo, nebo veverušák. Já v každém případě jako fotka je to úžasný, no, kompozičně, světlem, vším. Tam vlastně svítí trošičku, jakoby prosvítá sluníčko do toho ocasu, nebo ne? Nebo se no, ono vychází vlastně ze za mnou, takže jako malinko, jako by se to probouzelo, ale bylo to fakt brzo ráno, no. Víš, o mě se jako ví, že já třeba mám ty fotky rád barevnější, jo, takže já si ty barvy přidávám trošku, dělám si to vlastně jako ten svůj styl, kdy prostě do fotek tu barvu přidám. Ta veverka samozřejmě není až úplně takhle jako rezatá, ale mě se to takhle líbí. Já mám rád teplejší barvy prostě a jako přidávám barvy, to jako bez diskuze.
prostě v těch, když jdem fotit s Filipem, chodíme spolu často, tak je to přesně vidět, kdy já ty fotky mám barevnější, prostě protože mám to rád teplejší, ty barvy a tohleto. A je vidět přesně ten rozdíl, jaký máme my, každý jako jiný náhled na tu fotku, jako jo, prostě v tomhleto. A to se třeba myslím, že je zajímavý, protože kolikrát se stane, že my přijdeme, dáme podobnou fotku a vypadá to, jako kdyby jsme byli každý úplně někde jinde, jako jo, v tomhletom, takže... Co, ale o tom to je, každý má svůj styl, jo, každý má svůj styl, nějakým způsobem prostě si ho vytvoří, tak ty máš to třeba víc jakoby živější ty barvy, sítější ty barvy, někdo to mírně odbarví, jako proč ne, jo, tak každý to má rád jinak. Ale možná to je i tím, že když jsem dřív maloval, tak prostě na to plátno jako je potřeba těch barev dát víc a prostě pracovat s tím trošku jinak, tak možná jsem si to přenes jakoby do té fotografie, kdy ten náhled na tu fotku mám prostě jiný, no, v tomhletom. Takže já ty barvy si přidávám, mám rád větší kontrast, prostě mám radši takovýhle tyhle ty živější věci, no. Moc hezký. Mimo jiné, kdybyste chtěli vidět i veverky ne v zimním období od Radima, od jak se jmenoval králem veverek fotografickým, tak samozřejmě právě na Radimových stránkách. Jo? Jak jsem zmínil, ještě pro jistotu tady ukážu, radimhlaváčfotografii.cz, takže tam je spoustu veverek i v podzimním listí, prostě krásně zabarvený, jaro, léto, podzim, prakticky zima, všechny čtyři roční období de facto máš, jo? Mám dvě období, kdy tam jezdím. Jezdím tam podzim, kdy padá listí, protože to pak vznikají jako nádherně barevné fotky a tohleto, a jezdím tam zimně. V momentě, kdy začne růst tráva, tak tam nejezdím, protože to je zelený. Tím, jak mám rád vlastně čistý ty fotky, jo, tak prostě, když je tráva, tak ti také všude jakoby čouhají prostě ty traviny a já to nemám rád. Třeba Filip říká, hele, to je příroda, takhle to je prostě, jako jo, ale já to nechci a prostě mě to vadí, mě to tahá oči a já to tam nechci, jo, protože prostě já mám rád takhle vlastně čistý popředí, tady vzadu je jakoby ideálně by bylo čistý taky, ale tady to docela zapadlo, to je třeba vidět jako tady, jo, prostě, že vidíš, že vlastně je, jenom ta veverka je vlastně ten hlavní motiv a je tam ten výraz a s tím já pracuju, jo, já prostě mně se nelíbí, když je to zatím rozbitý a stahuje něco jako pozornost, jo, prostě jo, takže... Je to čistý, no, takový minimalistický, hezký, čistý. Tak... Jo, tam já prostě mám nějaký daný, že jako vždycky jako bych chtěl, aby ten hlavní objekt byl vypíchnutý a nic ho nerušilo, aby prostě, když na tu fotku koukneš, aby tě nestáhlo to oko někam jinam prostě, no, tak... Proto asi nikdy nemůžu být wildlife fotograf, protože prostě mě by ty větvičky třeba na stromě a další věci mi tam vadily prostě v tom mém pojetí prostě, no, tomhle. Já pořád přemýšlím vlastně, že všechny tyhle fotky, no majoritu těchto fotek, co tady jsme dneska zatím viděli, ještě nám chybí ještě jedna desátá, tak de facto bylo focený právě tou 40-150-28. A tak já si v hlavě dělám jakýsi zhrnutí, že skutečně vlastně na tu jakoby malou českou zvířenu, nebo tu zvířenu, která se nebojí, tak v podstatě je to úplně geniální, ideální objektiv. Jo. Zvířata, které jsou plachý, srnci, jeleni podobně, tak tam samozřejmě potřeba delší ohnisko, to je jasný, ale na tenhle ten styl fotek, úžasných prostě malých drobných zvířat, je to geniální, naprosto úžasný sklo. S tím naprosto souhlasím, ale ono to je jako ta divoká příroda je prostě u nás taková jako ve své podstatě divoká, jo. Když přijdeš do Senegalu, kde jsem byl, tak prostě tam tě volavka pustí na metr a půl a vůbec se s tebou jako nepáře, jo. Prostě tam, jasně. Já jsem tam fotil luňáka hnědýho, který ode mě seděl 2 metry, prostě kouká na mě, já jsem k němu šel a fotíš, jo. Prostě bohužel v úvozovkách asi díky některým myslivcům tady v Čechách, tak prostě ty zvířata jsou plachý a jsou strašně se bojí. Jo. Já jsem to, my jsme tenkrát se o tom bavili s Rostěm Stachem, když jsme chodili po zoologický, když pojedeš autem okolo nich, tak se ani nehnou. V momentě, kdy vylezeš z auta, tak všichni zdrhají prostě, jo? Nebo když zvedneš foťák, okamžitě zdrhají, protože mají nějaký asi sobě syndrom toho, že jakoby myslivec zadá pušku, tak a přijde ten výstřel, tak tady ty zvedneš objektiv a oni myslí, že přijde ten výstřel, jako jo. Ale když jsem byl v Senegalu, anebo teď i v Polsku, kde prostě jsem byl fotit, tak ty zvířata tě pustí prostě na blízko, tam jako s tím jako problém není. No. Já jsem ten problém s focením tohle, my když jsme byli s Filipem ve Vídni fotit křečky, tak nám tam srnky chodily na metr a půl od nás prostě, jo. A,
a kouká na tebe a až když se opravdu dostaneš do nějaký blízký zóny, tak se zvedne a popojde si o kus dál, jako jo, a nebyl v tom vůbec žádný problém, jo. Hlavně neříkej, kde jste ty křečky fotili, prosím tě. To může, to všichni vědí a je to dostupný prostě vídeňský hřbitov, takže největší vídeňský hřbitov a je to tam nádherný teda, jako je to prostě, to je obrovské, je tam 300 000 hrobů a ty křečci tam mezi tím běhají, pak tam je takový parčík, kde jich je teda nejvíc a je to neskutečný zážitek, protože jsou nádherný, barevný, nejsou tak oprásklí jako sislíci a veverky u nás tady na Štěpánce a na tom, na Radouči. Ty křečci jsou opatrnější, ale jsou nádherný a je to zážitek, tyjo, si tam lehnout mezi ně, no, prostě. No, jasně. Tomu rozumím. Tak jo, Radime, pojďme na poslední foto, 10. příběh. Tak, tohle to je ve svým podstatě to, co mě teď baví a co teď dělám, anebo co jsem teď v poslední době dělal. A je to jakoby portrétování zvířat prostě a zachycování těch jejich výrazů, jo. A já bych asi nikdy nechtěl fotit lidi, jo, protože lidi, s lidma se potkám od rána do večera, dřív, když jsem dělal v televizi, pořád jsem byl taky s nima. A mě baví, jakoby, je to zoologický, u tohohle orangutana jsem strávil za dvě, tři hodiny prostě a pozoruju ho a prostě snažím se zachytit jeho výrazy a jeho vyjádření vlastně, mimiku vlastně té tváře a mě tohle to teď jakoby strašně začalo bavit, jo. Vlastně dávat ty fotky takhle jakoby do černého pozadí a vlastně tam jakoby vypíchnout ten výraz toho zvířete, jo. Kdy vidíš prostě za ty dvě hodiny neskutečné množství, samozřejmě to nikdy nezachytí všechno, jo, a neskutečné množství těch výrazů. Je to srovnatelný s lidma, ale je to vlastně něco úplně jiného. A mě tohle to jako strašně baví teď. Jo. A vím, že za 14 dní, 3 neděle tam zase vlítnu a zase půjdu dělat prostě další prostě fotky jeho, protože on je neskutečný a je to nádherný. Prostě. A ten pocit, já když jsem tam vlastně teď přijel po druhý, tak mě přišlo, jako kdyby už věděl, o koho jde a vlastně přišel jakoby blíž a dělá tam různý jakoby takovýhle výrazy a hrál si se mnou tam, no. Tady se ti vyloženě ksichtí na téhle fotce a říká si, tak ty mě dneska půjdeš zase fotit, jo. Jenom ještě prosím tě, než se dostaneme k tomu, k té poutávce na konci, řekni mi dvě věci, to je za A, to je liberecká zoo, nebo kde to je? Ne, tohleto je zoo v Drážďanech. Je to zoo Drážďanech, která je taková jakoby menší německá zoologická, ale je strašně jako hezká. Mají tam i medvídka koalu, ale mají ho bohužel v takovém prostředí, že jako je to špatně fotitelný. Tenhle ten orangutan je zatím, oni tam teď staví obrovský jakoby opičí pavilon a vlastně orangutaní. Teď je bohužel v kleci, která může mít nějakých, já nevím, 10 na 15 metrů, jako jo, a mají to docela svícený, takže prostě dá se hrát s těma portrétama tam a dnes, teď vlastně, když jsem byl naposled, tak byl i venku, protože bylo teplo. Takže já se těším, až tam bude ten nový prostor, protože si myslím, že to bude pecka. Tak jak se Praze povedlo vlastně ten nový gorilý výběh, asi myslím, tak tenhle ten v tom těch Drážďanech bude ještě si myslím o něco větší a těším se, až tam bude, až tam za ním budu jezdit a budu si ho fotit, no, tomhletom. Protože to znamená, že tam to bude potom zase přes sklo, předpokládám, focený. Jasně. Jenom taková drobná rada pro lidi, kteří třeba neví, kdo nás sledují, jak fotit přes sklo, jestli bys mohl jenom popsat, jak to je nejideálnější. Já to dělám tak, že já vlastně ten objektiv opřu o to sklo, vlastně přimáčknu ke sklu. Jo, takže to, ona existuje, já jsem zjistil, že na to existuje, musím se na to kouknout, existuje něco takové, jako je zvon na záchod, tak existuje, ano, že si to dáš na objektiv a připneš se vlastně, přicucneš se k tomu sklu, jako jo, a pak vlastně ti neběhají ty paprsky okolo, jako dovnitř, nebo ti nevznikají ty odlesky, jo, takže já to opírám o sklo teď a hraju si prostě s tím, no, jo, pak samozřejmě... Že tím pádem je to bez blesku, že jo? Pokud je to přes sklo, tak je to všechno bez blesku. Přestože vlastně ty fotky, jestli můžeš jenom takhle pár jich projít zpátky zase a dopředu, aby jsme je viděli všichni, mně osobně to vyloženě zase připomíná ty ateliérové portréty. Jo? Jo. Čili toto by člověk nafotil běžně v ateliéru s bleskem.
kdy vlastně i to pozadí mu takhle snadno zčerná, že pokud je nějaký tmavý, ten blesk, která vysvítí jenom nějakou prostě tu část, tu nejbližší vlastně na tom subjektu, v tomhle případě na tom orangutanovi, ale ty to děláš bez blesku. Takže jasný, že v počítači to černý, respektive to okolí stmavuje, že jo? To je jasný. Udělám vignetaci, jako tam ty úpravy jsou takový, že udělám vignetaci a já se snažím tu fotku jako udělat, aby tam třeba bylo, samozřejmě to pozadí za ním je třeba nějaká mříša takový, takže prostě já udělám vignetaci a pak třeba lokálně ještě něco zatmavím, ale když si tu fotku vemu, tak tam prostě třeba jenom opravdu na té fotce vyfocený je kousek třeba toho pozadí, který se mi nelíbí a který vlastně dávám pryč. Jakoby, jo. Ale já to takhle právě beru. Já to beru tím, samozřejmě toho orangutana nedostanu do ateliéru. Jo, takže, no, jasně, právě. Takže si v tom terénu docílí toho, co bys běžně dělal v ateliéru, jo? Ale samozřejmě s tím zvířetem, jak říkáš, se tam nedostaneš, to je jasné. Jo, takže to je teď, co jako mě baví hodně a jako moc jsem toho tady třeba u nás na internetu neviděl, tak se snažím prostě třeba jít touhle cestou a pár takových věcí ještě udělat, třeba budou jiný zvířata, takže uvidíme, no. To je taková moje vize do budoucna, čemu bych se chtěl trošku víc věnovat, no. Jako na té výstavě v té Praze vlastně Tereska Bušová, vlastně manažerka té galerie, ta vlastně chtěla, aby tam bylo 90% vlastně fotek ze zoologický s tímhle tím černým pozadím, protože tam k ním to neskutečně padne do té galerie, takže tam budou tenhle styl fotek, jako bude tam samozřejmě Kulíšek jako vyhlášený, budou tam Terejové, ale bude tam hodně, tak jak jsem dělal třeba ty zebry, jak jsem dělal vy, když jsme spolu byli třeba v tom dvoře Králový, takže tam bude vlastně tenhle styl fotek, no. Jako orangutan Tony, tam bude taková trilogie jeho pohledu prostě, no. Rozumím. Já totiž proč říkám, že mi to připomíná ateliérové fotky, za prvý to tak vypadá, ale za druhým je to trošičku do mé chabé paměti přitáhlo článek, já nevím, 10-15 let starý z National Geographicu magazínu, kdy vlastně jeden americký fotograf fotil přesně tenhle ten styl fotografií zvířat všech možných ze zoologické zahrady, akorát, že on to reálně fotil v tom ateliéru a jemu tam ty zvířata vodili. Ale výstupem vlastně, výsledkem byly přesně tady tyhle ty krásné fotky, které ty nám tady ukazuješ. Jo. Mě tady takže de facto, a já si pamatuju, že když jsme vlastně spolu absolvovali ve Dvoře Králové workshop letos, kdy to bylo na jaře někdy, v létě, už si nepamatuju přesně. Ne, to bylo loni v listopadu už, ty jo. Ne, to bylo to fakt takhle loni v listopadu. No, tak vidíš, jak jsem dobře sklerotický. Ale ono už těch workshopů bylo totiž tolik, že já už si přesně nepamatuju, kdy který se konal. V každém případě tam vím, že jsi na chvilku půjčil ode mě Gandalfa a po chvilce si přitáhl vlastně fotku zebry, nebo několik fotek zebry, kdy to bylo přesně v tomhle duchu. Detail, nádherně hlava, že jo, takhle prostě zčernalý pozadí, ale tam si to dělal na místě jenom díky pod expozici a díky tomu, že svítilo krásně sluníčko, že jo. No, přesně tak. Někdy se to zadaří. Já mám takhle spoustu fotek vlastně ze zoologický jako Praze, kdy jsem u těch plameňáků nebo u pelikánů, kdy tam na ně zasvítí a opravdu stačí stáhnout EVčko, já nevím, na -3, -4 a nemusíš na tu fotku šáhnout prostě, jo. Takže a to mě baví. Mě to baví si to takhle hrát a mě to jako mám. Mě tady třeba u něj mě neskutečně baví ty jeho výrazy a ty oči a to, jak on jak kouká, jo, prostě. A asi vidím do budoucna, že to bude takový jako můj směr trošku, no, v tomhle tom. Je to hezký. Dobře, říkáš, že budu na výstavě, pojďme dát upoutávku na výstavu. Tak, ta výstava se jmenuje Duše zvířat právě díky prostě těmhletěm vlastně fotkám a bude to na Arbesově náměstí, Praha 5 to je, vernisáž je 2.11., takže zvu, kdo bude mít čas a chuť se přijít podívat na vernisáž, tak budu rád se s nima uvidím. Přemýšlím, že se ještě dohodnu s Tereskou, že pak budu dělat nějaký třeba komentovaný prohlídky, kdyby někdo chtěl v týdnu prostě přijet, a protože oni mají otevřeno od pondělka do pátka, takže když bude někdo chtít se sejít, popovídat si o těch fotkách, tak tam přijedu a můžeme to projít spolu a popovídat o tom, jak to vznikalo, jak to dělám třeba. Parádní. Já bohužel, Radim, jak už jsem ti říkal dopředu, 2.11. bohužel nemůžu pracovně, ale v každém případě určitě se tam rád s tebou setkám někdy následně, takže je to až do konce listopadu, tak určitě v průběhu listopadu najdem chvilku, kdy se tam sejdem. Jasný, budu rád. Parádní. Radime, strašně moc děkuju za tvých úžasných 10 fotek alias prostě příběhů, co všechno zatím stojí. Hodně jste, dámy a pánové,
Italové viděli o tom, že je to o umu, o velikým umu, Radimově samozřejmě, o tom, že hold, někdo má talent, já třeba kdybych fotil to stejný, už jsem si to párkrát ověřil právě i s tebou, že fotíme to stejný třeba v tom Dvoře Královi a ty z toho máš hezkou fotku, já úplně ne, ale já z toho nejsem až tak smutný, já prostě nemám to oko, jo, tak jak tady Radim. Ale to nevadí, v každém případě díky za ty krásné fotky, o to víc mě těší to, že jsou vytištěný, protože přátelé, spoustu fotek, co spoustu, majorita fotografií zůstává dneska online, někde na sítích, někde prostě na webu, koukáme na to na mobilu, na tabletu, na počítači, na displejích, máme tisíce fotek na harddiscích, ale nikdo je ve finále pořádně nevidí. Jo. Takže já jsem strašně rád za každou vytištěnou fotografii, takže tato po dlouhý době výstava vlastně mě jakoby strašně těší. Určitě se radíme s tebou sejdu, chci to vidět prostě v reálu. Navíc vytištění na tom plátně si myslím, že to bude hodně zajímavý. Takže dámy a pánové, budete-li mít čas v listopadu od 3. do 31. Případně přijďte i na vernisáž. Já se jenom bojím toho, radíme, že když teďka pozvem všechny na vernisáž, takže tam nebudeš mít dost místa. A tak to není problém, já myslím, že to není problém. Já jsem tam byl vlastně, když jsme dojednávali tu výstavu, tak tam zrovna vystavoval Honza Homola obrazy a bylo tam nějakých, já nevím, 200 lidí a vešlo se to tam, takže ono to průběžně, protože to je patrová jakoby galerie, takže to průběžně se posouvá ze zhora dolů a takový, takže já si myslím, že v tom není problém a rád se s každým uvidím, rád si s každým popovídám, připiju. Takže to bude to pěkný. Paráda. Radíme, ještě jednou moc děkuju. Dámy a pánové, vám všem díky, že jste se dívali. Nezapomeňte, zase příští pondělí opět 10 příběhů a tentokrát s Nikitou Šťastnou. Takže je jasný, že když se bavíme o Nikitě, takže to bude zase o světě živočichů, ale v tomto případě miniaturních. Takže se budeme bavit o hmyzu a o focení makra. Takže příští týden v pondělí 7 hodin, opět zde na kanále na YouTube s Nikitou Šťastnou a radíme tobě ještě jednou moc děkuju a přeju všem krásný den a respektive krásný večer. Tomu já taky moc děkuju za příležitost, děkuju vlastně Olympusu, že si mě vybral, jsem za to strašně rád a jsem šťastný a děkuju všem, kteří vydrželi se koukat a třeba je to i malinko zaujalo. Děkuju a přeju hezký večer. A nezapomeňte, do konce týdne vyhodím na web Radimův workshop 7. listopadu na Sichrově. Budu tam i já s technikou, takže budeme mít svou Gandalfa, 140, 300, všechny teleobjektivy, samozřejmě OM1 na půjčení, kdo bude chtít, tak přijďte se za námi a zaregistrujte se. Mějte se krásně a dobré světlo. Naschledanou. Naschledanou.